Začnu tak, že povím o sobě, že jsem nikdy ani na vteřinu neuvažoval, že bych se z ciziny nevrátil domů, že bych byl emigrantem nebo exulantem. Ještě 20. ledna 70 jsem byl v Senectoli College v Oxfordu, ideální místo na světě. Tak samozřejmě měl jsem tu ženu a syna, ale ti by se, dejme tomu, nějak za mnou dostali. Ale já jsem zároveň nikdy nepochyboval, že je hrozně dobře a že je důležité, aby někteří lidi, kteří to mají v sobě nějak jinak, aby naopak v tom světě zůstávali a pokud možno se vraceli, čili jako exulanti. Mimo jiné, máme to u nás teda hodně popletené s těmi pojmy. Nedávno jsem měl debatu se studenty gymnázia, to bylo jedno z těch lepších, měli velmi dobrého učitele. A když jsem se ptal, jaký je rozdíl mezi emigrantem a exulantem, tak to věděli dva. A to jenom proto, že jim sepnulo komenský exulant. Tak jako takhle si pomohli. Já myslím, že možná kdybyste, kdybyste to mohl vysvětlit, třeba je tady taky pár. Ne. Já myslím, že ten váš exil, a on byl docela zvláštní, se nám, našemu veřejnému prostoru, veřejnému životu vyplatil. Protože celou řadu textů, celou řadu velkých knih rozhovorů by nemohl udělat nikdo jiný, než ten, kdo tuto zkušenost má. On ten exil je, on vede k jakési mimořádně intenzivní sebereflexi. Tady v této knize je několik pasáží, které mě v tomto smyslu uchvátily. Říkal jsem si, přemýšlím o sobě hodně, ale takhle to zatáček bych to asi nesvedl. Musíte o sobě, o své vlasti, o tom světě kolem, musíte pořád přemýšlet, abyste se prostě nezbláznili. Já bych tady možná přečetl kousek z toho jednoho eseje, který se jmenuje Sebelži a nebeská harmonie. Tady píšete, proto se čím dál tím častěji v tomto šíleném světě ptám, a kdo jsem já? Touto otázkou si připomínám, že člověk je ve skutečnosti hlavně tím, kým byl. A minulost tvoří mou přítomnost. Za svou minulost přebírám veškerou odpovědnost. Otázka je, jestli ji opravdu znám. Jestli jsem něco záměrně ze sebe nevytěsnil a proto nevím, kdo jsem. Ve skutečnosti o mě vypovídá víc to, co jsem ze sebe vytěsnil, než to, co si na sebe pamatuju, co jsem ochotenci přiznat. Karel Vyžděla odjížděl v kterém roce 78. Tam je v jednom eseji popis situace, kdy Karel Vyžděla přejíždí hranice se Spolkovou republikou. Úplně jsou nějací lidé, kteří se patrně budou vracet. Přichází tam nějaký našinec a hodlivě tam rozdává svědectví. Ti hosti všichni odskakují od toho, Karel ne, protože emigruje, ale a plovou dolů. Připouštíte si, že kdybyste byl na jejich místě, tak byste taky prostě se odtahoval. Čili přijíždíte do té země, a jste si vědom, jak jste vlastně poškozený. Když jste tu prožil začátek normalizace, to byla ta nejhorší doba, takže jste tam nepřijeli jako ti, kteří tady hned po srpnu to zabalili. Měl jste jinou zkušenost a to, myslím, velmi zhodnocuje ten váš exil a taky všechno to, co jste tady potom udělal. Jsou věci ty velké rozhovory, které jste dělal kolik? 8 let? 9? S našimi lidmi ve světě, kteří, jejich osud je pokaždé jiný, Jacques Rupnik je Francouz, Slovinec, Francouz má, ale tady prožil dětství, Vinohradský, to je exil celou dobu, Přibán, to už zase vůbec není exil, ale jsou to naši lidi ve světě, kteří se zároveň vracejí, přemýšlejí o tom, a ty rozhovory vy jste dělal dlouhá léta, to nemohl nikdo jiný udělat. A to jsou jenom 3 tituly z mnoha.
další. Prostě uměl jste tu příležitost, kterou exil dává, a určitě to nejsou jenom příjemnosti, uměl jste ji maximálně využít. Ta polovina těch textů v této knize je napsaná někým, kdo tuto zkušenost má a nikdo jiný by ji nemohl napsat. Takových lidí není mnoho a znovu říkám, váš exil se nám všem vyplatil. Tak